Ahoj, děti! Na straně označené Ž1 ve druhém cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Pojďme se na ně podívat. Tak je zde obrázek, vy ho pojmenujte a řekněte, na které písmeno to slovo začíná. Ž, jako řeka. A pokračujeme. Š, jako šála. Ž jako řetěz. Žába Ž. Řepa Ž. Č. Čtyřlístek. Řetkvička Ž. Hůl, h. Řízek, z. Tak tohle zvládáte. Tak ještě jedno interaktivní cvičení. Pozor, slova bude říkat kolega. Zajíc. A vy vybírejte počáteční písmeno. Z. Zajíc. Kytara. K. Kytara. Husa. Ukažte, nebo pastelku. Husa, h. Čápy. Čápy, č. Šípy. Šípy, š. Řetěz. Řetěz, ž. Žížala. Ž, jako žížala, copy. Bez háčku, copy, c. Váleček. Váleček, v. Já si myslím, že zvládáte první písmena slov. A tím bychom měli druhé cvičení za sebou a v následujícím videu samozřejmě třetí cvičení.